Spálené risky, že také žrádlo dáváš čaje, ještě veřejně dáváš taky žrádlo, vystavuješ. To normálně, jak by tam vysral nějaké, normálně, jak by se vyzvracel nějaké kůň. Ta také žrádlo. To ani psovi bychom také žrádlo nedali, co ty dáváš svým dětem a svému mužovi. Co? Živočich. Živočich. Dobrý živočich si. Kurdo jedna. Co? Co si nežrala? Co si nežrala? Nemáš co žrat, Tereza? Však ty to děláš pokaždé tady tuhle hádku. Či na svatky, a teď na svatky nemáš pokoj. Co nemáš co žrat zase? Zase si tady, zase se tu roztahuješ. To koho ty dáš na místo? Čaje. Koho ty jde na místo? Ty se sama jde na místo. Ty se jde sama na místo, až tě jde tvůj muž, nebo co to je ten pajac. Že jak pajaze, jak mačka, až tě jde vyvenčit. Až tě jde vyvenčit. Až tě jde vyvenčit ten tvůj chlap, ten psychopat. Mýho chlapa nikdo tu neponižoval, že je uchylak pedofil, tak jak tvýho chlapa ponižovali, že je uchylak pedofil. Tak tvůj chlap je degeš, ne můj chlap je degeš, tvůj chlap je degeš, bo vlastná rodina ho ponižila, že je uchylak pedofil a ty chceš druhý tu ponižovat, čaje, preber sa co nejrychleji. Tereza, kde si? Zavřete, ať se zapne, já chci s ňou přímo mluvit z očí do očí. Pojď Tereza, pojď, jdeme na to, pojď ukážeme. Pojď frajerko. Vzdělajme, ještě jsme tu málo lidí, já to nebudu pakovat, bo já na to nemám nervy. Bo já ti dneska tak dám, že z toho posedeš, ti říkám. Pojďme, ľudia. Pojďme. Ona někomu nadává do degešu. Ty degeško jedna smradlava. Co už tě tvoje rodina nepozvali na svatky? Zase tě nepozvali tvoje rodina na svatky. Zase si zůstala doma. Co? Zase si zůstala doma. Dobrý dělat tvé rodiny, že tě nikdo nezve. Však nejsi čaje, nejsi společenská. Nejsi žena společenská. Tebe někdo pozva čaje, joj. Však tebe by odkopli jak nějakého psa. Jak nějakého psa, dívej se, co jsem ti uvarila. Tereza, nech spálený rýzek, toto je tvoje. Spálený rýzek, nech, toto ty jenom umíš. Ty jsi kucharka žena v domácnosti. Ty jsi kucharka doma v domácnosti, díky. Ela bardziej riska. To je Teresy riska. Co neumíš čaje vařit. Však toto ani možno psům bychom nedali žrat. Toto si, co dáváš doma jim žrat. Tegeško. Někoho pošmichuješ, ty máš tanec, já jsem napodobila její tanec, tak co to ti čaje mají za tance? Ty se ke mně můžeš porovnávat, já zbytečně čaje, dej takasu, a lepší štýl mám na tanec než ty. Lepší štýl mám na tanec, jak ty čaje, však mi taký tanec. My, když jsme chodili na diskotéku holky, takým lidem, co tak tancovali, tak my jsme se jim smáli. Tak jsme na ně ukazovali, že jsou dementi, debili. Také štýl, co ty tancuješ. A ty chceš porovnat si náš cigánský štýl, co sobě máme, co ty čaje, ani nevíš, co je rytmu. Ty nevíš, co je rytmu. Kdy ty si mě čaj dala dolů? Ty si na mě dala dolů? V čem si mě ty dala dolů? Kdy já jsem plakala? Že ani já to nevím. Vy tak chcete lidi přesvědčovat. Vy chcete tak lidi přesvědčovat, ale vy nás nikdy nedáte dolů. Až děláte, co děláte? Až nadáváte, až preklinate, jak ponižujete, nás nikdo nedá dolů.